tomu jsem dával bacha na ty moje dílový hodnoty, který potřebuji. No jasný. Ne, dělám si srandu. To bude stačit. Jsem dále tebečka, jo? Pláště. Předtím jo, no. Já jsem potřeboval něco do těch sraček. Kam se nás to zaved? Hey, tady jsem nikdy nebyl. Tady byla kamaráde. Ty, ten mazec. Jenom dvě kafe a třetí pití nic, jo. Třetí... Prosím? Džus. Nějaký džus? Mám to černou limonádu. No, tak může být. Velkou, malou. Malou. To černou limonádu. Kafe. My jsme měli ovocní knedlíky, ale... Ale ty už jsou pryč. Aby to nebylo jenom o objednávání, tak jdeme dál na kole, no, teda. Skoro krásných 50 kiláků. Čau. Čau. Zase někdy, no. Nebuď sprostej do videa.